Nedáš si perník, než půjdeš spát? No tak kousek ti ukrojím, než vystydne. Hele, tati, mám teď trochu pocuchaný nervy. Byl bych ti vděčný, kdybys příště tolik neječil a nevoháněl se řeznickou kudlou. Proč? Jo, pořád myslíš na leváka Boba, co? Promiň, hochu. Bárte, koukni na tu krasonovou pilu. O, promiň, chtěl jsem ti udělat radost.